Ne, ne, já nechci, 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 nechci. Dobrý, jsem tam, jsem tam, jsem tam. Jep. Nazdar. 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 Piči. No, aspoň že tak. Jde. Je, promiň, já tě zabil. Já nechtěl, co jsi měl? Oho. To dík. Čekovat. Co tam byl ještě jeden, nebyl tam. A z té vysyple oba. Díky. Jedem, ty vole, relí počinky. Tak. Hoši, když uvidíte airdrop, křičte. Já se musím dívat na cestu. Už mám týmu dice do SKSK. Asi dost, co? Tak a píkujte, jestli někoho neuvidíte. Cápek. Nazdar! Nazdar! Hehe, to bylo dobrý. Ty jo, kde jsem nabral ještě další dva killy? Vůbec o ničem nevím. Ty jo, jsme tady dobře jako na ráně. Odkud by na nás bylo vidět? Támhle odsud to hlavně čekovat. To bylo jak bot, ne? Ty jo, jak tam naběh a teď jsem ho sesypal. Dobrý jo. Koukám taky SKSko. Co máš na druhém? Jaká M4, M16, ty máš Thompsona a Thompsona? Vážně má Thompsona a Thompsona. Jo, vážně má Thompsona a Thompsona. No, tak kdo chce kam? Pomoct mu tam? Žádno. Žádné stresiky. Tak, v zóně jsme, což je fajn. Jo, počkej, ten airdrop byl tamhle, jo. Jaj, ale. Get in the car! Pojďte, borci. Mizíme.
Nice. Škoda, že na ně nevidím. No to oranžový přežije, no. Oh yeah. Piče. Get to the safe zone. Ne, nezabíjej mě, kámo, mě to tak šlo. A kurva. O ne, kluci, mě to tak šlo. No, já měl takový dobrý vybavení. Nechtěl bych vypnout. Ještě čelku a vypnout tě, nech toho. Fuck you. Musíš mi postran, že? Fuck you. Aha, dobrý. Ještě blbej pocit, že toho nenechá. Ahoj, já jsem to skočil. Jej. Fuck you. Bych nějaký kvér. Tak jo, končíme, hoši. No teď už to budu jenom já. Hezky. Pojď blíž. Kurva. Nasah. Vedle, jsou tam tři, ty vole. Kurva. Zásah, dobře. Kde je? Do piči! Já se lekl. Tohle můžu přechyt prostě z toho, to nechci. Kdyby někdo chtěl, už nás tady...
Ty píčoš, já jsem nemohl ani mluvit, ty vole. Ty vole, ta sypou zprava. Oh shit, ty vole. Píči, kde seš, kámo? Do prdele. Ty vole, tak jsme to měli pěkně našláplý. Ubránili jsme tam ty a přijela druhá grupa.